a vlastně pro dnešek změnil svoji přezdívku z Baba Yaga na Barbie Yaga. Jsem, nevím, jestli máš spodní prádlo ještě od Barbie. Ne, už to nebudeme ukazovat. Ti, kteří neví, o čem mluvím, doporučuji podívat se na dopolední vážení a dohnat tuhletu. Tak jednu korunu dal Vašek Ole Magnorovi, jestli jsem to viděl správně. Tady to bylo plné obětí, ještě ráno, když byl Vašek trošku naštvaný při tom zhazování, tak říká, za všechny ty keci ho vypnu v první minutě. Tady jsme viděli, že to bylo láskyplné, tak uvidíme, co z toho nakonec bude.